Ahoj, tady zase Pavel. Vítám vás u druhého dílu. První díl dopadl tak, že to byl vlastně jenom začátek. A tady ten druhý právě, jako jsem hrál za kamerou, no. My máme jinou práci. My máme... Tak, už to je. Jo, televize, jestli jdeš slyšet, tak já ji vypnu. Tak. Tady to. Proto jsem šel. To je ten prázdný. Tady ten. Hej, najdu z další strany. A pojedu na farmu s tím. Já mám tady vlastně tenhle a ještě jeden. A potřebuji ještě plnej. Jeden prázdnej. Škoda, že se balíky jako nedají prodat. Vozím je do úschovny na farmu. Nic už. Jdu to vybrakovat dál. A tady už jsem byl zřejmě. Tady nahoře. Co to je? Ne, snídáme obilí. A ještě zkusím poslouchat. Už je taky hotový. Tak no to... Já myslím, že tady se tady můžeme vlastně odstavit, protože má málo balíku tam prostě.
bude tady. Jo, to tady tento. Hele, už se tam nějak s tím nařu. Jo. A ještě prodat obilí. Tak zřejmě až tady vzadu je. Jo. Plnej. Tak. Pojď, pojď. Nebo asi sem. No. A tady? Trojce obilí. Těžko, podle mě to bude ožvinka. A jenom nevím, kde to je. Nevím, kde to je, ale možná do palírny, ale... Hejte to. Najde. Jdeme to prostě na farmu. Objížďkou. To je docela vtipný brát objížďkou. Ne, neberu, nebo jo. No, já jsem od téhle křižovatky tam jsem viděl taky nějaký most, tak nevím. Tady sklad na obilí a tady sklad na balíky. Vidíte? Vidíte, jak tam jedou? Balíky, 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 balíky. Můžeme na statistiky. Přijít. Hele, já mám jo statistiky. Mám něco v sile. Já si vzpomínám, já jsem jednou odvážel do toho asi. Nebo... nevím. No a je to zkažený, teď to jsem nedoposekal. Já jsem prodal kombajn. Se mi nezdá, že by tam něco bylo.
Já se vydělám tam dole. Já jsem, že tam něco je. Nevím. Na farmu jezdím jenom s baníkama. Jezdím se na tam té druhé straně. No vlastně to mám kousek z těch polí. Jo. Stovkovej. Tam to taky odvezem. A pro toto video to je všechno.